Bayern vyhrál svůj 10. titul v řadě, a to první ještě navíc s novým trenérem Julianem Nagelsmannem, ale mnichovský celek se nedostal přes čtvrtfinále Ligy mistrů. No a na to, jakým způsobem se právě tento velkoklub posouvá, na to se podíváme mimo jiné dnes v novém díle Mundialu s možná tím nejpovolanějším hostem, Pavlem Kadeřábkem. Dobrý den, Pavle, moc rád vás tu vítám. Dobrý den, já vás zdravím. Já jsem se chtěl zeptat, nejdřív teda budeme se bavit samozřejmě o Julianu Nagelsmannovi a o Bayernu, ale taky samozřejmě ten rozhovor bude do velké míry i o vás. No a právě o vás před 4 rokama v rozhovoru pro Český rozhlas Julian Nagelsmann řekl, a já to teďka budu citovat, jo. Myslím, že je na své pozici jedním z nejlepších obránců v Bundeslize, pokud se zlepší v té efektivitě, jsem přesvědčený, že bude i jedním z nejlepších v Evropě. Tak když jste to slyšel a když to posloucháte dneska, jaký z toho máte dojem? Já už si to ani nepamatuju, že tohle to říkal, musím říct pravdu, jo. Takže samozřejmě, teď když to jako slyším zpětně, tak ty slova jako mě těší moc, protože vidím, co ten Nagelsmann vlastně od té doby, co od nás odešel, co dokázal vlastně s Lipskem, teďka s Bayernem vyhrál titul, takže ty slova od něho mají nějakou váhu. A samozřejmě se to i zpětně teď jako hezky poslouchá, když vás takový trenér něco řekne. A já jsem s trenérem měl výborný vztah, takže říkám, jako poslouchá se mi to moc hezky i teďka zpětně. No, jak se ten vztah vlastně vyvíjel nějakým způsobem? Jak jste si vlastně sedli třeba hnedka ze začátku a co by vás třeba viděl? Já si pamatuju, že vlastně ta první sezona nám vůbec vlastně nešla. Teď nemyslím po trenéru Nagelsmannem, ale vlastně trenér Gisdol, pak přišel trenér Hub Stevens a vlastně nešlo nám to. Byli jsme vlastně de facto už odepsaný tým. Všichni prostě říkali, že automaticky jako padáme z Bundesligy. Pak právě přišel trenér Nagelsmann a všechno se to zvedlo. A když mám říct jako svůj vztah s ním, tak já si pamatuju, že úplně první zápas pod ním, vlastně co on přišel, tak jsem nehrál, jo. Ale to vlastně bylo de facto, on mě viděl na jednom tréninku nebo dvou trénincích a ten první zápas jsem nehrál, začínal jsem na lavice, ale vím, že nějakým způsobem jsem ho hned potom první týden v tréninku jsem ho přesvědčil, že mě do těch dalších zápasů má dát a vlastně už jsem potom odehrál všechno. Takže já si myslím, že jsem si ho získal nějakou tu svoji pracovitostí, nějakým tím svým, jak jsem vlastně na tréninku vlastně dřel a takovýhle, takže tím jsem si ho asi získal a od začátku jsem ten vztah měl s ním skvělý vlastně a de facto všechny zápasy pod ním, co on v Hoffenheimu byl, tak jsem odehrál od začátku. Takže já na vztah s trenérem Julianem Nagelsmannem vzpomínám jenom v dobrým. No, on tam vlastně přišel, když mu bylo nějakých 28-29 let. Co jste si tehdy říkali jako všichni v kabině? Protože tohle to ještě se nikdy nestalo předtím v top 5 ligách. Tak co jsme si říkali? Já jsem se samozřejmě ptal, protože jakoby ptal jsem se kluku, protože někteří už ho zažili vlastně v dorostu ho měli. Takže jsem se vlastně ptal a oni říkali rovnou, že skvělý trenér a že bude mít ten přirozený respekt už od začátku. A opravdu to tak jako bylo, na to, že mu fakt bylo 28, 29, tak cokoliv řekl hned od prvního dne, tak to nějakým způsobem mělo váhu a nebyl tam znát nějakým způsobem ten věk, že by byl tak malý a neměl by ten respekt. Jo. Takže... A čím to vlastně takhle... Čím to takhle vlastně zvládl, pardon, že vám do toho skáču, že jako to, co řekl, tak mělo váhu? Jako... Těžko říct, jo, to je asi ten respekt člověk musí mít fakt nějakým způsobem v sobě, jo, a vlastně to, co řekne, tak ty hráči musí nějakým způsobem vnímat a jako musí si to chtít vzít jako za svý a to on dokázal prostě, že my jsme viděli, že on když něco řekl, že to pak na tom hřišti fungovalo vlastně, jak v tréninku, tak v tom zápase a tím on si vlastně získá ten respekt, vlastně když pak vidíte, že hned od začátku, co on přijde, všechno funguje, všechno, co řekne, na toho soupeře platí, tak ten respekt pak přijde hrozně rychle. A to byl ten jeho případ. Jasný. Měl takový nějaký období, kdy se oťukával, že třeba dělal nějaký, já nevím, chyby, který potom vychytal a vy jste pak třeba věděli, že to jde furt dál a dál, nebo to vlastně už od začátku bylo takový, jaký to bylo i třeba po těch pár letech? Tak samozřejmě, pro něho to bylo něco nového, on do té doby vlastně trénoval juniorku, i když i s tou už měl vlastně úspěchy, tak ten vlastně mužský fotbal je pak něco jiného, takže určitě tam měl nějaký chyby, je třeba úplně nevěděl ze začátku, jak komunikovat vlastně s hráčema třeba, který jsou starší než on, to si dokážu představit, že pro něho muselo být jako těžký, nějakým způsobem se tohoto naučit, ale myslím si, že
on to zvládnul všechno tak rychle, že vlastně hned tu další sezonu, nebo hned tu první sezonu nás dokázal zachránit a hned další sezonu jsme skončili čtvrtý a další sezonu třetí, jo. Takže u něho to šlo ten postup tak strašně rychle, až to asi nikdo nečekal. Hmm. No a v čem teda vlastně za vás byl výjimečný, že vás dotáhl takhle vysoko? Za mě prostě, já jsem jako doteďka jako nezažil, ať samozřejmě zažil jsem spoustu skvělých trenérů i předtím, i potom, tak prostě tyho taktické přípravy a to, jak on nás dokázal připravit na soupeře, to bylo něco neskutečného. A to nebyly videa, dvouhodinové videa. Jsme prostě hráli v sobotu, první video jsme měli ve čtvrtek a druhý by bylo v pátek standardky, vlastně de facto video. A takže on nám dokázal během toho čtvrtka na tom videu ukázat, jak na tom soupeře máme hrát a ono to pak fakt jako v tom zápase fungovalo. Jo. A to bylo video, třeba 20-minutový video, takže on během 20 minut dokázal vlastně na videu ukázat, jak toho soupeře máme přehrát a fakt to fungovalo. Jo. Ale samozřejmě on už předtím v těch trénincích, vlastně v pondělí, v úterý, ve středu, aniž my bychom to věděli, tak on už dělal nějaké cvičení, kde už vlastně obsahovala ta taktika. Ale to jsme v té době ještě nevěděli, v to pondělí, v úterý, ve středu. Jo. Ale vlastně už jsme to nějakým způsobem už do nás dostával ty návyky, které budeme potřebovat vlastně v sobotu, jo. Což za mě bylo neskutečný a opravdu to fakt všechno fungovalo. Samozřejmě přišly zápasy, kdy to nefungovalo úplně stoprocentně, ale on byl přesně, on měl v sobě to, že on dokázal v pátý minutě na to zareagovat. On to v pátý minutě viděl. Tyjo, dneska to nefunguje, musíme to změnit. Změnil rozestavení, změnil napadání a různý věci, takže tohle to je ta jeho obrovská síla a myslím si, že to on upřednostňoval, vlastně uplatňoval i v Lipsku a i teď v Bayernu. Jo. Takže vlastně v něčem taková třeba nekomplikovanost, že tomu hráči vlastně nezahlcoval hlavu, protože to mi zase nejde dohromady s tím, jak jsem slyšel, nevím jestli od vás nebo od koho, v podstatě až takový drily, jak z amerického fotbalu, jo, že tam třeba pro nějakou jednu situaci jste museli mít v hlavě nějakých 15 řešení. Jak tohle to šlo dohromady? To samozřejmě taky, jo. To zase komplikovaný to občas bylo, protože de facto ty tréninky, když člověk nevěděl vlastně, jaká ta taktika bude a potom na tom tréninku prostě bylo strašně moc úkolů. Občas tomu i ty Němci nerozuměli. Já už jsem to v nějakém rozhovoru říkal, ale občas i ty Němci měli jako problém jako porozumět tomu cvičení, protože tam bylo strašně moc úkolů najednou prostě a takže samozřejmě i v tomhle tom to bylo jakoby těžký, ale vždycky říkám, vždycky pak člověk to zpětně pochopil, proč jsme to na tom tréninku dělali, jo. Ono v tu chvíli říkal, ježišmarja, co to je za cvičení, já to vůbec nechápu, ale pak zpětně člověk pochopil, že to, co na tom tréninku dělal v tom zápase vlastně jakoby mohl využít a hrozně mu to pomohlo, jo. Takže samozřejmě ono to komplikovaný na tom tréninku bylo, na tom videu už tolik ne, na tom videu už to pak bylo jasný, ale v těch trénincích to bylo občas, ty tréninky byly občas tak zamotaný, takže si pak člověk po tréninku řekl, já jsem to vůbec nechápal, co jsme tam dneska dělali, jo. Ale pak v tom zápase to člověk uplatnil a to bylo to nejdůležitější. Jasný. No ono samozřejmě o ty německý trenérský škole teďka vždycky sledují hrozně moc manažeři z Premier League, mluví se o tom, proč jsou tak výjimeční a mně to přijde právě vlastně trošku i navážu na to, co říkáte, ty cvičení vlastně na tom tréninku, že tam se hodně řeší, že jo, prostor, jakým způsobem se třeba i smršťuje to hřiště nebo naopak rozšiřuje. Tohle to je ten jako nějaký základ té práce vlastně vaší? Asi jako jo, tak samozřejmě vidíme, že ty němečtí trenéři jsou úspěšní prostě. Teďka Klopp v semifinále Ligy mistrů, teda Nagelsmann vyhraje vlastně ligu, že jo, je trenér Bayernu a jako nějakým způsobem ta německá škola vlastně nějakým způsobem asi jako funguje, takže já bych se do toho asi úplně do tohohle jako nepouštěl, protože já de facto nejsem trenér a já vlastně nevím, jak oni to studují, co přesně studují, jaký nebo kdo nějakým způsobem ty německý trenéry vychovává, ale prostě jako funguje to a asi to dělají dobře, no. No jasně, mě spíš šlo jenom o to, že vlastně i u Tuchla jsem slyšel něco takového, že vždycky třeba převracel hřiště, já nevím, do kosočtverce a tyhle ty věci. Teď vlastně taky říkáte, že tam byly různý nácviky, které byly těžké třeba na pochopení a že se tam hodně hrálo s tím hřištěm. Na tohle to on třeba sázel na těch trénincích vlastně jako na to, že vám nějakým způsobem narýsoval to hřiště a vy jste měli nějaký pokyny a pak jste se v tom museli
zorientovat. Tohle to byl třeba ten základ jeho taktický teda přípravy, jo? Já se omlouvám, já jsem teda odpověděl špatně na tu otázku, už jsem ji špatně pochopil. Přesně tak, jo. Ty cvičení prostě to bylo, jak jsem říkal, to bylo tak občas tak zmatený, že prostě chvilku 10 vteřin jste hráli 5 na 5, pak 5 na 4, jednou jste hrál se žlutejma, jednou s červenejma, jednou bylo hřiště daný do čtvrce, jednou bylo hřiště do kosočtvrce, na druhé straně bylo hřiště do trůhelníku a prostě různě se přebíhalo a různě pak jako na tu hlavu to bylo jako zvláštní, ale nějakým způsobem to asi má pak jako ten význam do toho zápasu, jo. Takže určitě oni učí s takovýma tréninkama, jako u trenéra Nagelsmanna jsem se jako nikdy předtím nesetkal a je to určitě něco nového. A já teda nevím, že by trenér Tuchel něco takového říkal, nebo trenér Klopp, ale asi to nějakým způsobem bude zažitý a asi to nějakým způsobem mají vystudovaný, že to pomáhá. Takže nějakým způsobem, já teda říkám, osobně jsem se s jiným trenérem jako nesetkal, který by tohle to dělal, ale bylo to fakt jako na hlavu náročný. Jasně, jasně. No a potom vlastně teda i ty principy si jako nějakým způsobem pamatovat, jak si to člověk vlastně vyhodnocuje nějakou takovouhle šablonu třeba i v zápase, jako pak už to máte takhle nadrilovaný i z těch tréninků, nebo je to pořád něco takovej návyk, který se vám třeba občas se vám na to jako špatně vzpomene v tom zápase, nebo to bylo tak automatický, že jste o tom už potom ani nepřemýšleli třeba v těch pozdějších fázích? Myslím si, že později už jsme o tom nepřemýšleli, ale ten začátek byl fakt jako těžký. Já vím, že my jsme vždycky na každý rozestavení do ofenzivy i do defenzivy jsme vždycky měli takové tabulky připravené vlastně a byly tam vypsané ty principy do defenzivy, do ofenzivy, na rozestavení 4-4-2, na rozestavení 3-5-2 a různě takovýhle. Jo. Takže on to měl fakt jakoby vymakaný. Různě na to běželo na obrazovkách ty principy v kabině, vždycky napsaný, jaký to je princip a ukázka z tréninku nebo ukázka ze zápasu. Takže on to do nás nějakým způsobem drtil jako všude, ale ne tak, jako že bychom si všichni společně sedli a koukali na to hodinu, dvě. Prostě různě jsme šli, do telefonu nám to posílali, do aplikace, v kabině nám to vyselo prostě nějakým způsobem, v posilovně běželo na obrazovce různý ty principy a člověk aniž by třeba nechtěl, tak vlastně sedí posilovně, protahuje se a běže mu tam ty principy, jo? Nebo v kabině sedí, pozvídá se s klukama a na obrazovce mu tam vedle, tak se na to občas jako podívá. A ono pak tomu člověku, jak to dělá v tréninku, nebo jak to vidí všude, tak ty principy se do hlavy dostanou, jo? Takže my jsme to pak fakt jako měli tak naučený, že občas já si pamatuju, že jsme pak dělali jako cvičení na tréninku, jo? A vlastně jsme hráli hru třeba 8 na 8 nebo 9 na 9 a vlastně on do toho cvičení se ptal na otázky. Jo? Já si to pamatuju doteď. Jo? A teď vlastně přišla otázka, co dělá pravej back v rozestavení 4-4-2, když má tenhle ten soupeř tady balón. A vy do toho, jak vlastně, ještě se musíte soustředit vlastně na fotbal, jako na přirávky, že? Na soupeře, a do té doby ještě odpovídáte na ty principy. Jo? Takže to bylo úplně občas jako na hlavu tak náročný, ale pak už ty principy zná člověk na spaměť, že vlastně v tom zápase už o tom nepřemýšlel, už to dělá automaticky. A to bylo to asi, čeho chtěl ten trenér dosáhnout. Jasně, jasně. Protože on i sám v nějakém rozhovoru říkal, že ta práce trenéřina je ze 70% o mezilidských vztazích nebo o sociální kompetenci a ze 30% o té taktice. Tak to mě vlastně jako ještě z toho napadá, že i ten jeho man management musel být výborný. Slyšel jsem o něm vlastně, že byl i obrovský hecíř. Jak tohle to vlastně třeba i z hlediska těch mezilidských vztahů potom vlastně fungovalo? Jednak teda slyším, že to dokázal bezvadně přenést jako tu taktiku, ale pak taky třeba, když byly nějaký, já nevím, problémy v týmu, tak jak se tyhle ty věci třeba řešily v nějaký krizové situace? Já si myslím, že on uměl jako skvěle pracovat s hráčema. Ale samozřejmě všem trenérům se dobře pracuje s hráčema, který hrajou. Ale on uměl dobře komunikovat s těmi hráčema, který zrovna nepostavil do toho zápasu třeba. A on jim to uměl jako vysvětlit, že ten člověk to pochopil, nebo ten hráč to pochopil a nebyl naštvaný a nedělal to zlo v té kabině. A to byla ta nějakým způsobem asi jeho přednost. On dokázal se všema tak jakoby skvěle komunikovat, vysvětlovat, proč zrovna nehraješ ty se mi nehodíš do tohohle systému. Nebo ty si na tréninku nemakal tolik, ty ses mi tolik nelíbil, v týdnu tenhle ten makal líp. A on měl to vysvětlit, že vlastně ten člověk pak samozřejmě chtěl hrát, ten hráč, ale pochopil to, proč vlastně do toho zápasu nejde, proč nehraje a nedělal zlo v tom manšaftu. A to byla ta jeho síla, že on to dokázal
přenést na ty hráče a vlastně ta atmosféra vždycky byla skvělá nějakým způsobem. A od všech hráčů. Jo. Takže on tu komunikaci, samozřejmě on tu taktickou stránku měl skvělou, to všichni vědí, že o tom má, ale on do toho měl i tu skvělou práci s těma hráčema, ať už s těma, co hrajou nebo nehrajou. A to on uměl skvěle vlastně zkombinovat tyhle ty věci dohromady. A jaký je teda, jako přátelský, nebo si udržuje nějakou autoritu? Samozřejmě tak tím, že on nám byl věkově strašně blízko, takže on tu srandu de facto měl jako podobnou vlastně. A vlastně na tréninku s námi občas hrál, dělal centry a takovýhle různě. A člověk si s ním mohl jako popovídat o čemkoliv. Jo. Takže tím, že on byl věkově nám blíž, tak to byla vlastně jeho výhoda. Ale samozřejmě do toho potřeboval si získat i ten respekt. A potom vlastně o tom já už jsem mluvil, že on ten respekt měl vlastně přirozený v sobě. On si ho nemusel získat. On si ho vlastně ten respekt u něho jakoby nabil v tu chvíli, kdy jsme věděli, že to, co on nám předává, že funguje. Automaticky ten respekt tam přišel a to, co on řekl, my jsme hltali vlastně de facto. Jo. Všechno, co on řekl, ukazoval, my jsme hltali, pro nás to bylo něco nového, my jsme něco takového doposud jako nezažili. Takže pro nás to bylo, my jsme to hltali, my jsme ho vlastně absolutně respektovali. Jasný, jasný. No, ten příchod v těch 28 letech, máte pocit, že něco takového by šlo i v Česku? A já si myslím, že jo, že samozřejmě ono je to o tom, jak říkáme, když přijde nějaký trenér a bude to umět na ten tým přenést a všichni budou vědět, že to, o co on říká, funguje, tak proč ne? To já za mě to bude fungovat, ale samozřejmě musí někdo takovýhle být a já si dokážu říct, že určitě ve fotbale už to zkoušeli dřív i nějakým způsobem i ty, jako ty trenéři mladší nebo trošku starší než ten Nagelsmann tehda u nás, ale nefungovalo to, protože neměli takovou trenérskou kvalitu, ale on, říkám, ta jeho přednost byla, že tu kvalitu on už měl a tím pádem to fungovalo, takže já si myslím, že i v Česku to může fungovat, ale musí se najít trenér, který už od začátku to bude umět a to si myslím, že samozřejmě může být problém, jo. Ale když takový trenér se najde, který to bude umět předat těm hráčům, tak si myslím, že to může fungovat i v Čechách. To mě právě z toho napadlo, že ono se o tom samozřejmě hrozně moc diskutuje i z hlediska toho, jak nějakým způsobem u nás funguje ten licenční program, nakolik o tom strašně moc jako je postavená celá ta německá škola na tom vzdělávání trenérů a na tom, jak oni si to dokážou všechno dát dohromady. Když se člověk zase na druhou stranu podívá, v Česku jako není to všechno o licencích, ale vidí, že za poslední 2 roky nějakých 6 klubů angažovalo trenéra bez licence, tak je to samozřejmě jakoby dost jiný svět. Máte pocit, že vlastně teďka nenarážím vůbec konkrétně na reprezentaci nebo na vaše jako působení ve Spartě nebo tak, ale obecně jako i s tím, co jste třeba zažil od poslechu jakoby od kolegů, hráčů nebo takhle, tak máte pocit, že jsou to fakt jako 2 světy, trenérský, ten německý a ten český, že opravdu jako u nás musíme teda výrazně předat? Pro mě je hrozně těžký se do takového téma pouštět. Já se toho tématu nechci jako vyhýbat, ale de facto já vlastně nevím, jak fungují ty přednášky nebo nějak způsobem, jak funguje to studování té licence v Česku nebo v Německu. Jo. Samozřejmě já jediný, co vidím, tak vidím ten výsledek a vidím, že ty vlastně němečtí trenéři jsou úspěšní vlastně nejen v Německu, ale i ve světě. Takže v tom asi nějakým způsobem ta německá škola nebo to německá vlastně studie té licence bude samozřejmě asi jako napřed a bude lepší. Jo, ale samozřejmě já nevím, jaký tam je rozdíl, co se na těch jakoby školách jako nějakým způsobem studuje, jo. To je samozřejmě pro mě strašně těžký téma, ale máme tady trenéra Trpišovského, který nějakým způsobem za mě by se v Evropě asi dokázal tvrdit, že třeba zrovna on v Německu by uspěl se svojí trenéřinou, jo? Jakoby tím, jak nějakým způsobem vnímá ten fotbal. Já jsem ho samozřejmě zažil jenom jako asistenta tehda, jako hlavního trenéra v dorostu tehda a potom jako asistenta na Viktora Cežíškov, jo, ale já teď nějakým způsobem z toho, co vidím jako v televizi, co mám zprávu jako od kluku, tak jak vnímá on ten fotbal, tak já si myslím, že on je ten trenér, který by se dokázal prosadit v Evropě. Samozřejmě je otázka, jestli on bude chtít opustit tu komfortní zónu a zkusit to v tom světě a zkusit to, jestli by na to opravdu měl, ale za mě by na to určitě měl, jakoby tím způsobem, jak vnímá ten fotbal, jo, takže myslím si, že i v Čech, že by se našli i další trenéři, já jsem třeba jakoby zažil trenéra Jílka de facto jako asistenta ve Spartě, jo, a tam tehda strašně sedlo, trenér Lavička do toho, trenér Jílek,
A nějak způsobem třeba trenéra Jirka se vnímal jako velmi chytrýho člověka, který tomu fotbalu jakoby měl co dát. Rozuměl tomu samozřejmě. Jo? Samozřejmě pak ve Spartě mu to nějak způsobem potom jako hlavnímu nesedlo. Ale třeba já ho uvedu jako příklad, který si myslím, že ten fotbal vnímá velmi dobře. Jo? Takže za mě ty trenéři tam jakoby budou v Čechách. Samozřejmě ono je to samozřejmě těžký. Už celkově jakoby Německo je vnímaný fotbalově jinak než Česká republika. Takže němečtí trenéři mají pak i tu výhodu, že se mají dostat do toho světa nebo do té Evropy, se mají lepší výhodu se dostat než ty čeští trenéři. Je to samozřejmě, z českého fotbalu je to prostě těžký, protože český fotbal je vnímaný jinak než ten německý. No, každopádně, baví vás tato ta teorie trenérská? Třeba dovedete si představit, že byste se tomu chtěl potom v budoucnu věnovat? Nebo teďka, když už teda z toho slavil tu třicítku, teda mimochodem gratulujeme, v pondělí to přišlo, tak... No ne, tak jenom, tak to se možná tam spíš tímhle způsobem, když jste to teďka jakoby oslavil, tak já to mám teďka pár měsíců taky za sebou, tak... Řešil jste nějak, jakože teda, tak mi to začíná jinou číslovkou, nebo vlastně na to moc ani nedáte? Asi na to moc nedám. A já odpovím přímo jako na rovinu, na tu otázku, co jste říkali. Jo. Já si to vůbec nedokážu představit, že bych po skončení kariéry jako fotbalový, jako hráče, že bych se měl přesedlat na trenérskou. Za mě to je úplně téma, když bych měl říct 0 až 100, tak absolutní 0, já bych se do toho vůbec nechtěl pouštět a vůbec bych se v tom směru nechtěl pohybovat. Jo. Takže za mě, jakoby mě tohle to vůbec neláká, já si myslím, že bych na to ani nebyl ten správný člověk. Vidím tam třeba samozřejmě třeba Božka Dočkala, který to vnímá a takovýhle, to, u těch hráčů to poznáte už i během té kariéry, jestli ty vlohy k tomu mají. Jo. A já si myslím, že já ty vlohy na to vůbec nemám a já bych se to vůbec nechtěl pouštět do nějaký trenéřiny. Jasný. No a máte jako třeba nějak v hlavě, že byste pak chtěl zůstat u fotbalu, nebo byste se taky chtěl pustit úplně do něčeho jiného? Já bych se chtěl pustit asi do něčeho jiného. Já bych chtěl poznat i ten svět mimo fotbal. Já určitě neříkám, že od toho fotbalu bych se chtěl úplně distancovat. Nějakým způsobem třeba bych pak změnil názor, jo. Budu třeba nějakým způsobem rok, dva roky bez fotbalu a bude mi to chybět a budu to chtít dělat. A teďka, co jsem tady řekl, vůbec nebude mít nějakou váhu, jo. Bude se to úplně celý se to změní. Ale teď nějakým způsobem, co třeba vidím, tak bych se chtěl pustit do něčeho mimo fotbal, abych poznal i ten svět mimo fotbalový, protože de facto vlastně od 6 let jdu v tom fotbalovém světě dokola a asi bych chtěl poznat i ten svět mimo fotbal. Jasný. Ale doufám, že do toho mám ještě daleko, doufám, že mi zdraví bude držet a že ještě tu fotbalovou kariéru ještě nějakým způsobem nějakých pár let potáhnu. No teď jste prodloužil samozřejmě smlouvu do roku 2025, do června, což by znamenalo, že si vlastně vysloužíte 10 let v jednom klubu v Bundeslize, budete v podstatě, jestli už nejste teda legendou Hoffenheimu. Jak to vlastně máte i časově, tohle je to nastavené, jako je to pro vás nějaký třeba datum, že si říkáte fajn, 10 let si odkroutím v Bundeslize a pak třeba se vrátím i třeba do Sparty nebo do Čech obecně, nebo jak tohle to máte? Samozřejmě, mám teďka smlouvu na 3 roky, kterou bych chtěl určitě dodržet, ale já to vždycky říkám, já musím mít na tuto výkonnost. Já jakoby jsem člověk, já když uvidím, že na tuto výkonnost nemám, já bych tady asi potom jako nechtěl bejt a jako vysedávat na lavice nebo chodit na tribunu, jenom abych tady jako seděl a odkroutil si těch 10 let v Bundeslize. Jo. Já musím vidět, že na to mám. A to stejný se pojí i na ten návrat do Sparty. Já vlastně de facto jsem teďka minule dělal nějaký rozhovor pro spartianské stránky a samozřejmě tohleto téma tam jako nabíjelo, jestli by se chtěl někdy vrátit do Sparty. A já jsem říkal, že strašně rád. Samozřejmě by musel mít o mě Sparta zájem a chtít mě. A když by mě chtěla, tak já musím být přesvědčený o tom, že já tam půjdu a ty Spartě pomůžu. Já to tam nechci jako dohrát, dokroutit poslední rok, dva a dohrát to tam, jako, že jsem se ještě vrátil do Sparty, protože lidi chtěli, ale vlastně de facto to nebude dávat jako nějaký způsobem smysl. Pro mě to musí dávat smysl. Já prostě musím vidět, že na to sportovně mám a že té Spartě pomůžu, že ne, že jenom, že to tam půjdu dohrát. To se tam pak nevrátím, to vím 100%. Já musím vidět, že na to vlastně fyzicky nějakým způsobem a i fotbalově prostě na to mám a že té Spartě něco prostě můžu dát a to vlastně platí jako Spartě, tak i teď v Hoffenheimu, jo. Že já musím vidět, že tomu klubu musím něco dát a proto to má pak pro mě význam. Jasný. No ale vlastně
ta otázka spíš směřovala na to, že pokud všechno samozřejmě pro vás zdravotně i výkonnostně půjde dobře v Hoffenheimu, tak jestli je pro vás ten rok 2025 případný takový strop, že pokud byste to teda dokroutil do té doby, takže pak už byste se 100% chtěl vrátit? Ano, určitě je to pro mě strop, ten rok 2025. Už pak jakoby i kvůli dětem a takhle bychom se si chtěli vrátit. A já už ani nepředpokládám, že ve 33 letech, že už by pak třeba přišla další nabídka na prodloužení z Hoffenheimu. Samozřejmě může se stát jako cokoliv, můžu pořád mít jako dobrou výkonnost a můžu chtít třeba. Ale já už si to v tuto chvíli nedokážu představit, že bych potom šel i za ten rok 2025 a zůstal bych jako venku zahraničí. No každopádně pojďme se na chvilku zastavit teďka právě u té Sparty. Vy jste říkal, že byste, pokud byste se chtěl do Sparty vrátit a Sparta by měla zájem, tak že byste jí chtěl primárně teda pomoct, nejenom to tam dohrát. Máte pocit, že tohle to třeba takhle vyhodnocujete i třeba na základě zkušeností, který třeba ta Sparta za ty poslední roky měla tady v tomhle tom ohledu? Říkáte to správně. Samozřejmě mám teďka i poslední dobu je nějaký téma, který vyskočilo ven. Já či nějakým způsobem se tomu chci věnout, tak samozřejmě ty informace se k vám jako dostanou. Takže samozřejmě pak vidím tu kritiku na ty vlastně zkušený hráči nebo hráči, kteří se vlastně vrátili ze zahraničí. A samozřejmě tohle bych se chtěl samozřejmě vyvarovat. A máte pocit, že to u těch kluků takhle možná občas jako bylo? Já si nemyslím, že by to tak bylo. Samozřejmě u těch kluků to asi bylo tak, že vlastně v tom zahraničí nehráli, ale ještě nemají nějakým způsobem ten věk na to jako skončit kariéru nebo to. Takže to nějakým způsobem jdou zkusit. A samozřejmě oni jsou byli třeba v jiné pozici, než bych byl já třeba v těch 33. Já v těch 33 už jsem v pozici, nebo bych byl v pozici, kdybych si řekl super, jdu tam, protože vím, že pomůžu, vím, že tu kvalitu mám, ale pak uvidím, tu kvalitu nemám, už to prostě není ono, už jakoby už nejdu do Sparty, nebo už úplně ukončím kariéru, protože tu kariéru nemám, výkonnost na to nemám, fyzicky na to nemám. Ale de facto tím klukům třeba bylo 28-29, to není na to, abyste si řekl, ukončím kariéru, to je na to, že vlastně jdete a nevíte do čeho jdete, protože v tom klubu jste vlastně nehrál, v tom zahraničí, a ty nevíte, jestli ta výkonnost je na to nebo není nějaký způsob, ale že myslím si, že u těch kluků to bylo trošku jiný, než by to bylo u mě potom, si myslím. Jo, ale není to jako primárně podle vás o té motivaci? Jako? Já si myslím, že ne. A já si myslím, že každý má motivaci. Myslím si, že ty kluci, kteří se vrátí do Sparty, do Slávy, kamkoliv, do Plzně, vždycky mají motivaci tu nejvyšší. Každý chce vyhrát ten titul. Jako za mě ten titul vyhraný ze Spartou, to je to vlastně nejvíc, co vlastně ve fotbale ten titul vlastně v Oslavě to můžete dokázat. Jo? A ta motivace podle mě vždycky je, ať už je vám 22, tak samozřejmě ve 22 letech máte motivaci vyhrát titul a posunout se do zahraničí. V těch 29-30 máte tu motivaci už jenom vyhrát ten titul, ale ta motivace tam vždycky za mě je. No, pokud teda se bavíme o tom spartianském titulu, tak už je to 8 let čekání. Vy jste vlastně byl jedním z členů toho kádru posledního mistrovského roku 2014, který vyhrál vlastně tehdy i double. Takováhle série bez titulu Spartu nepostihla snad od nějakých 70. 80. let. Jak se vám dívá na tuhle slavistickou dominanci za poslední 4 roky a myslíte si, že bude prodloužená vlastně i od tu letošní sezonu? Tak nedívá se mi na to hezky, opravdě, ale musím jako sportovně přiznat, že jako zaslouženě ta Slavie tahne tady tu šňůru a jako předvádí skvělý výkony, ať už jako v Česku nebo na českých trávnicích, tak už i vlastně na těch evropských, jo. Klobouk dolů před trenérem Trpišovským, klobouk dolů před tím, jak oni hrajou. A zaslouží si to, takže určitě jo. Tady ten ročník je samozřejmě vyrovnaný, já jsem nějakým způsobem Spartě věřil, nějakým způsobem, jak to dotáhla, pak samozřejmě Solomoucí se stalo to, co se stalo, ten zápas nevyšel. Ty šance už tam jsou minimální, když teď vidíme, že Slavia ztratila taky s Hradcem a vlastně teď je první Plzeň. A i když Plzeň všichni jako odepisují, já jsem jí taky samozřejmě nevěřil, já ji nevěřím doteď, jakože nemyslím si, že ta Plzeň vyhraje ten titul. Jo. Myslím si, že když tak vyhraje, tak asi vyhraje teda Slavia. Když teda bohužel ne Sparta, tak si myslím, že ta Slavia to asi dotáhne a myslím si, že Slavia vyhraje titul. Jasný. A sledujete teda Českou ligu pravidelně? Samozřejmě ty zápasy se občas kříží jakoby s těma mýma. Já sleduju pravidelně, musím říct, že sleduju hlavně Spartu.
A Slávě jsem sledoval jenom v Evropě, jinak jakoby Českou ligu koukám na sestřihy. Zajímá mě třeba Mladá Boleslav, protože zajímá mě třeba sledovat Marka Matějovského, unikát, to je neskutečný, takže já se koukám na každý sestřih Mladý Boleslavy, protože mi to dělá radost ho vidět, jak hraje ve svém věku. Já mu vždycky napíšu po tom zápase, nebo když vidím, že tak jako mu nepíšu, že je klobouk dolů neskutečný. Takže... Teď se Zlínem to bylo naprosto neuvěřitelný, teda to jsem koukal, taky to člověk nechápe vůbec. Jako neuvěřitelný, a on je prostě nejlepší na tom hřišti, jo. On ty finální přidávky, předfinální, to je neskutečný. Jako. Já se do toho téma samozřejmě nechci pouštět, ale za mě teda jakoby obrovská chyba, že Marek Matějovský opustil za mě předčasně Spartu. To byla samozřejmě obrovská chyba pro mě. Jo, chápu. No, samozřejmě je otázka, jestli by vlastně ještě pomohl, podobně jako třeba svýho času, že jo, Pavel Horvát až do pozdních, že jo, 30. let v Plzni. A je to samozřejmě potom otázka na to vedení, ale ještě se zeptám vlastně, jakoby teďkon samozřejmě se řeší potenciální odchod Matěje Půlkraba do Slávie. Jak tohle to vnímáte jako spartianský odchovanec taky? Máte třeba pochopení do jistý míry pro toho hráče, nebo to prostě je věc, která se vůbec jako nedělá? Já vůbec nevím. Nejdřív odpovím tak jako na nepřímo. Já vůbec nevím vlastně tady v tom případu, co se tam dělá. Já jsem to opravdu nečetl. Já jsem četl jenom nějaký způsobem titulek, že Půlkra možná půjde do Slávie. Nevím, co tam bylo, jaká byla komunikace mezi Matějem a mezi Spartou, vlastně, takže já přímo do tohohle případu jako nevidím, jo, a je to strašně jakoby těžký, jo, třeba ta Sparta řekla, že ho vůbec nějakým způsobem nechce, jo, ale já vůbec nevím, jako jak tohle to bylo, jo. Já třeba vím tehda, jak bylo s Pepou Hůžbauerem, kde vlastně ta Sparta nechtěla tehda, jo, takže on není jako, že by prostě vyloženě ne v té Spartě nechtěl být, takže on v té Spartě tehda chtěl být, ale Sparta ho nechtěla. A nejlepší jeho možná nabídka byla Slávě, tak šel prostě do Slávy. Teda pochopil jsem to, byl to Pepa už mu velký kamarád a vůbec jsem mu to neměl zazlý nějakým způsobem. Jo, ale pak jsou samozřejmě případy, kdy vás ta Sparta chce, ale vy stejně dní nezůstanete a jdete do Slávy. A to už je pro mě horší nějakým způsobem. Jo. A proto říkám, jo, Matěje Půlkraba nevím, jaký je ten jeho případ, jestli ta Sparta ho chce, za jakých podmínek ho chce nějakým způsobem, jak o něj hodně stojí. Vůbec nevím, ty informace nemám. Jasný. Ale nějakým způsobem osobně já, třeba když řeknu za mě, někdy bych chtěla, jako Sparta měla o mě zájem, tak já bych do té Slavie nešel. Jako kdybych měl nabídku ze Slavie a Sparta by mě chtěla. Takhle by odpovím napřímo. Rozumím. Potom teda ještě samozřejmě mě zajímá u vás a v Hoffenheimu. Teďkon samozřejmě nemáte úplně ideální sérii v těch posledních týdnech. Ono to obecně vlastně pod trenérem Sebastian Hennesem jedete v takových jako vlnách, mně přijde, když se člověk podívá na ty výsledky, že pár zápasů úplně skvělých, že pak jste vlastně na konci tady téhle série remizovali s Bayernem. K tomu se ještě dostaneme, ale čím to, že vlastně je to taková trošku sinusoida? Je to pravda, jako hrajeme ve velkých vlnách, vlastně celý ty dva roky de facto už, co tady trenér vlastně je, tak ty vlny přicházejí a vlastně de facto my jsme byli vlastně na čtvrtém místě i této sezónu, kde jsme si říkali, super, jdeme na Ligu mistrů, můžeme se o to poprat. A pak to vlastně skončilo tou remizou, jak jste říkal, s tím Bayernem, no a pak přišel zápas, kdy vlastně to pro nás byly povinný body, jo, byla to Hertha Berlín venku, byla to Bochum, pak samozřejmě Lipsko a pak bylo samozřejmě, pak byl Fürth a teďka byl Frankfurt a vlastně to jsou zápasy, kde jsme si říkali, že vlastně ty zápasy musíme vyhrát a my jsme vlastně v ani jednom zápase nevyhráli. A najednou se na nás všichni ze spora dotáhli a najednou jsme na osmý příčce, který nezaručují ani konferenční ligu de facto, jo. Takže čím si to vysvětlovat? Samozřejmě do toho samozřejmě máme nějaké zranění, různý vykartování a takovýhle, ale to samozřejmě není vůbec žádná omluva a sami se tím zabýváme, proč jsme se do takové situace dostali a bude to samozřejmě hrozně těžký, protože poslední tři kola máme z těch soupeřů, s kterými bojujeme o tu Evropu, máme hrozně těžké rozlosování, hrajeme doma Freiburg, doma Leverkusen, venku Gladbach, těžký zápasy, nemáme to ve svých rukou a bohužel nedokážu si vysvětlit, proč nám to teďka nejde a nějak se v tom teďka jako trápíme, no, jakoby, bohužel. Jasný. No, ten střed tabulky v Německu je vždycky, nebo vlastně ta špička je vždycky strašně jako vyrovnaná, tam ten boj o Evropu se kolikrát
přelívá a rozhoduje se až v těch posledních týdnech. Každopádně Bayern je právě úplně odskočený bodově, ale u vás se říká o Hoffenheimu, že jste takovým strašákem Bayernu. Čím to, že vlastně na něho takhle umíte? Je to pravda. My jsme většinou jako Wolfenem, my jsme jako nejen na Bayern, my jsme strašákem pro ty dobrý soupeře. Jo. My získáváme body s Dortmundem, získáváme body s Bayernem, s Leverkusenem a takovýhle, jo. Ale pak právě nám přijdou ty soupeři v úvozovkách papírově slabší, jako je Bochum, Bielefeld, a tam my ztrácíme. A to je přesně, my se s tím potácíme všechny sezóny prostě, že těm bohatým bereme a chudým dáváme, jo. Tak to prostě bohužel je. A vlastně tak to je i s Bayernem, jo. To je de facto jako když ty soupeři v Čechách jedou na Spartu, vždycky nějakým způsobem se jakoby nebo teď na Slávy, tak se vyhecujou, jo, proti ním. A tak to je vlastně de facto i u nás. Samozřejmě my chceme vyhrát každý zápasy, ale ta motivace porazit ten Bayern je vždycky neskutečná. A nějakým způsobem nám ty poslední roky proti Bayernu prostě jakoby funguje. A de facto už to může být i nějakým způsobem i ta psychologická nějakým způsobem stránka tam, že vlastně ten Bayern už jako proti nám jede a ví, ježiš, nám se proti Hoffenheimu nedaří. Už to taky může být nějakým způsobem takhle. A prostě proti Bayernu se nějakým způsobem vždycky jako vyhecujeme a vždycky tam uhráme dobrý výsledek, ale i nějakým způsobem i jako dobrý fotbal předvádíme proti tomu Bayernu, jo, nějakým způsobem. Takže nám vyhovou ty soupeři, kteří s náma chtí hrát fotbal. A to samozřejmě Bayern je a proto se nám asi proti němu daří. Jasně. No, v čem jste vlastně tedy oproti těm ostatním týmům v Bundeslize jako speciální právě v tom ohledu, že prostě se Bayernu nebo těm velkým na vás blbě hraje, protože nebudu si představit, že se vždycky o Bundeslize říká, že to je všechno pressing a hodně samozřejmě kompaktní týmy a že všichni hrajou tak nějak jako podobný fotbal, tak v čem vy jste vlastně ještě v tomhle tom ohledu trošku jako odskočený třeba? Přímo proti Bayernu, já to asi nedokážu vysvětlit, samozřejmě tak taktika je vždycky jiná, připravujeme se na to, v jakým hrajou rozestavení, samozřejmě jsme se na ten zápas připravovali úplně jinak, protože je něco jiného, když tam byl trenér Flick, nebo když tam je trenér Nagelsmann, jo, takže ta taktika je vždycky nějakým způsobem jiná, ale proti Bayernu, my třeba osobně se snažíme vždycky, když třeba rozehrává brankář, vlastně Neuer rozehrává, tak se snažíme napadat vysoko ten pressing, jo. A co si myslím, že na ně platí, že když na ně nalezete úplně jako nahoře, tak to na ně platí. Ale samozřejmě, oni vám, když vám ten pressing přehrajou, tak se pak musíte rychle stáhnout a pak už samozřejmě bráníte na svý půlce. Jo. Ale některý týmy se snaží, co já jsem třeba viděl, ten Bayern vlastně napadat, i když vám přehrajou ten pressing, tak furt je potom napadat jako výš a tam to je podle mě jakoby smrt proti Bayernu. Jak už je potom se snažíte napadat jako nahoře, na jejich jakoby polovině a už je to prostě konec. Oni nám to přehrávají a tam oni mají hroznou kvalitu. Jo. Takže samozřejmě ten náš nějaký způsobem, proč my proti tomu Bayernu si myslím, že jsme úspěšní, je, že se snažíme napadat, když rozhráváme od brankáře, to znamená výkup od brankáře, ale jakmile vlastně oni už nám to přehrávají, tak se rychle stáhneme a už bráníme na svý půlce. A oni už se pak do nás těžko dostávají. Jo. My jsme tým, že se snažíme kompaktně a pak jdeme do těch breaků. Máme breakový hráče vepředu. Takže to je asi nějakým způsobem, proč my ten Bayern, vlastně proč na ten Bayern umíme, protože ten tým máme sestavený tak, že umíme potom přejít do toho breaku rychlýho z té zatažené obrany. Jo. Jasný. No a pokud je jako o Bayern jako protivníka, tak máte pocit, že i kvalitativně je úplně odskočený třeba od Dortmundu nebo od Lipska, nebo prostě třeba když hraje Dortmund nebo Lipsko na maximum svých možností, tak se blíží nebo vyrovnávají tomu Bayernu, ale jde prostě o nějakou konzistentnost těch výkonů. Bohužel za mě ne, jakože já bych si to přál, aby to bylo trošku vyrovnanější, ale ten Bayern je úplně jako odskočený. Trochu si říct, že ofenzivní sílou je úplně někde jinde, ale úplně. Jako tam je prostě, tam nemá konkurenci, tam se ten Dortmund fakt jako neblíží, ani to Lipsko samozřejmě, ale myslím si, že do defenzivy je zranitelnější. Tenhle ten rok, ať to bylo vidět potom v Lize mistrů, vypadli i z poháru a oni v té defenzivě mají problémy. Takže myslím si, že oni jsou jako do ofenzivy úplně odskočení oproti všem, ale defenzivně mají velký problémy tady tu sezónu. A i vlastně i ty sezóny předtím měli občas trošku problémy v defenzivě. Jo. No a baví to ještě lidi, když je Bayern takovým vládcem, vlastně dá se takhle říct, nebo spíš už je to takový, že všichni jsou z toho tak trošku jako unavený a i ty soupeři vlastně už si na ně tolik nevěří. Ono vždycky nějakým způsobem po té první půlce té sezóny to vždycky vypadá, že si všichni říkají,
Super, tak teď to bude vyrovnaný nějakým způsobem, ale vždycky ten tým, který je stíhá, a já nevím, ať je to většinou, to je buď teda Lipsko nebo Dortmund, tak oni pak nějakým způsobem odpadnou. Mají nějakou tu část sezóny, kdy za sebou 3-4 zápasy se nedaří a to už je to rozhodující. Ale ten Bayern má ty výkyvy, ale Bayern má výkyvy jednozápasový. Jo? To znamená, že oni jeden zápas nevyhrajou, nezvládnou, ale pak 4-5 zápasů za sebou zase vyhrajou. A to ten Dortmund nebo Lipsko nemají. Ten, když přijde nějaký ty výkyvy, tak je to více zápasový. A to je bohužel ten rozdíl, že ten Bayern si tohle to umí pohlídat a ty výkyvy těch více zápasů za sebou prohraných nemají prostě. Jasně, jasně. No, pokud se ještě vrátíme právě k Hoffenheimu a vaší roli tam, v čem vás to prostředí toho klubu tak baví, v čem je vlastně třeba i zajímavý pro vás to, že on jako funguje tak trošku jako jaký startup pro trenéry, že jo? Protože svoje nejlepší období tam měl Ralf Rangnick, začínal tam Hansi Flick, samozřejmě bavili jsme se o Julianu Nagelsmannovi. Čím to, že si třeba to vedení i dokáže takhle ty trenéry ideálně vybrat a pomáhá vám to i jako hráči, že víte, že prostě jste u něčeho, třeba u zrodu něčeho fakt jako zajímavého, že potom i třeba těm novým trenérům víc věříte? Dobrá otázka, samozřejmě, ale samozřejmě výběr na trenéry tady nějakým způsobem máme nějakým způsobem štěstí, nebo ty trenéři se vždycky dostanou dokázat jako vejš, není to tak, že ty trenéři, co sem přijdou, takže pak jakoby jdou do slabšího klubu, většinou odcházejí do toho jako lepšího. A já odpovím na tu otázku, co mě tady na tom týmu baví, nebo na tom Hoffenheimu jako vůbec na tom jako celku baví. Jako to, co my tady máme za možnosti, já už jsem to někomu říkal, já bych asi přál těm lidem, jako občas jakoby některý, kteří jakoby občas kritizují třeba Hoffenheim, něco takového bych přál, ať se sem přijdou podívat, jak to tady vypadá, co my tady máme za zázemí, jako neskutečný, za mě je top, já bych řekl top světa, jo, jakoby trofnu si říct prostě tréninkový centrum, různý od mládeže, různý prostě komplet, jako co my tady máme za možnosti, to je jako neskutečný, co tady Dietmar Hopp dokázal udělat, za mě neskutečná práce a klobouk dolů předtím. A člověk, když si na něco takového zvykne, už se mu to těžko jako opouští, samozřejmě, ambice jsem měl, mám, zkusit ten větší klub, samozřejmě, ale já když si pak mám vybrat přestoupit do nějakého vyrovnaného klubu, který je podobně na tom jako Hoffenheim, a nebo zůstat v Hoffenheimu, tak já ty podmínky jindy lepší nenajdu. Ať, prostě, ať si říká každý, kdo chce, prostě ty podmínky, co my tady máme, to je neskutečný. My tady všechno, co si řekneme, všechno nám tady zařídějí. Je to samozřejmě strašně těžký potom najít nějakým způsobem jako klub, který je sportovně na tom stejně, ale to zázemí má stejný. To prostě nenajdete. Mně právě přijde u vás, že vy jste se v tom Hoffenheimu strašně jakoby trefil nebo se v tom našeli v tom smyslu, že vlastně on využívá maximum vašeho nějakého potenciálu nebo že vy máte pocit, že se tady můžete realizovat na 100%, co můžete vytřískat z té své kariéry a i když byste třeba mohli jít jako na lepší adresu nebo zvučnější, takhle bych to řekl spíš, tak to neděláte samozřejmě kvůli rodině, ale i kvůli tady tomu z tomu. Mám ten správný dojem? Samozřejmě, ale já zase na druhou stranu nikdy jsem jako přímo na stole, ať se psalo, co se psalo, tak nikdy přímo jako na stole jsem teda neměl jako nějakou konkrétní nabídku. Teda jednu, já jsem to teda říkal, jednu teda konkrétní ano. A to jsem měl AS Řím, teda si pamatuju. Ale bylo to prostě v té době, když tady byl trenér Nagelsmann a my jsme skončili třetí v tabulce a hráli jsme další sezonu Ligu mistrů. A mě se v té chvíli prostě to podle mě každý pochopí, v tu chvíli jako odejít z klubu, když prostě poprvé v historii postoupíte do Ligy mistrů, prostě třetí v Bundeslize, nechtělo se mi v tu chvíli odejít. Samozřejmě to byla nabídka, kterou asi nějakým způsobem bych jakoby asi měl přijmout, protože AS Řím je prostě to zvučný jméno. Ale já si trochu říct, v AS Řím nemají takové podmínky na trénování, jako jsou tady, jo, nějaký způsob. Ale samozřejmě je to zvučný jméno. Asi peněžně bych se posunul, určitě byl bych v klubu, který má nějakým způsobem fanouškovskou základnu úplně někde jinde, jo, ale prostě v tu chvíli ta situace byla taková, že jsme byli v Hoffenheimu třetí v tabulce a mě se nechtělo odcházet tehda, jo. Trenér Nagelsmann mě tehda samozřejmě přemlouval, zůstaň, další rok, on odešel, jo, samozřejmě to je takový ten fotbal, tak to fotbal prostě přináší, jo, ale já jsem se samozřejmě odpověděl na tu otázku, já jsem se samozřejmě našel tady v tom klubu, ať už jako po té fotbalové stránce hrajeme systém, který mě vyhovuje, 3-5-2, vlastně halfbacky, což mě samozřejmě vyhovuje víc než
čtyřobráncový systém. Hmm. Takže zázemí, rodina, všechno jsem se tady našel, samozřejmě blízko do České republiky, 3,5 hodiny autem, všechno si do sebe sedá. Ale já jsem to říkal, to, pro mě to nebylo to, že já bych si tady spokojil s nějakou, ať už je to teda komfortní zóna, je to komfortní zóna, cítí se tady komfortně, jsem už tady nějakým způsobem tu legendou, já jsem nikdy nestratil tu ambici přestoupit do nějakého lepšího klubu, ať už, že bych se i vlastně i vzdal ty komfortní zóny toho zázemí. Já jsem ty ambice nikdy nestratil. Ale ta nabídka už pak nikdy nebyla. Ta nabídka byla jednou a bylo to teda do toho AS Řím. Samozřejmě v tu chvíli jsem se já i mohl pídit po těch lepších nabídkách. Samozřejmě, kdybych na manažera řekl, pojďme zkusit dostat se někam do Anglie. Mohl jsem, samozřejmě. Ale v tu chvíli, když jsme tady skončili třetí, čtvrtý, já jsem v tu chvíli nechtěl. A samozřejmě potom, když už jsme tady skončili sedmý, osmý, tak už logicky potom už nebyly ty nabídky, které byly tehdy za tu dobu, když jsme tady byli třetí, čtvrtý a byli jsme nejvíc úspěšní, jo, samozřejmě. Tak to takto prostě a bylo. Spíš mě teďka napadá, že vlastně když ta vaše kariéra se přehoupává vlastně do nějaký druhé poloviny, řekněme, tak jestli třeba ještě, já nevím, nemáte chuť si vyzkoušet aspoň třeba na rok Premier League nebo něco takovýhodle, třeba dejme tomu. Já to samozřejmě řeším. Já bych se asi nějakým způsobem jako dokázal dostat, samozřejmě, vždycky je to o tom komunikaci těch manažerů, že jo, nějakým způsobem, ať se poptají, že jo, je to pak štěstí, hledají pravýho obránce nebo halfbacka, takovýhle. Ono se asi jako dostanete do týmu v Anglii, do týmu ve spodní tabulce, nebo ve prostředku nějakým způsobem, dostanete se, ale mě to upřímně nějakým způsobem jako neláká, jo, nějakým způsobem. Já vím, že v tom Hoffenheimu my většinou tady bojujeme o ty evropské příčky a já bych asi nechtěl hrát o zadní příčky v Anglii. Já radši budu nějakým způsobem hrát jakoby o ty evropské poháry, bojovat tady. Líbí se mi, jak je tady hrajeme fotbal. Takže já samozřejmě, pro mě by to muselo dávat ten smysl, abych šel někam do klubu, který hraje o tu Evropu, v té Anglii, v Itálii, ve Španělsku. A to samozřejmě takovou možnost teďka nějakým způsobem nemám. Rozumím. Máte pocit, že třeba jste z té kariéry jako vytřískal maximum, dá se to takhle říct? Já si myslím, že ano. Já jsem nikdy nějakým způsobem nebyl braný úplně za toho extra top talenta, který by obchází za hráči jeden na jednoho, který by si dělal na hřišti, co chtěl. Prostě já jsem vždycky byl nějakým způsobem platný v tom týmovém pojetí vlastně nějakým způsobem. Tak to vlastně je. Nikdy jsem nebyl žádný špílmacher a byl jsem vlastně pro ten tým potřebný. Jiným způsobem než ty, který rozhodují ty zápasy těma golama, těma přihrávkama finálníma a takovýhlema. Takže já si myslím, že já jsem opravdu z té své kariéry jako vytřískal hodně. Samozřejmě mohl jsem, nebo můžu ještě třeba de facto vytřískat, mohl jsem vytřískat víc, jako kdybych do toho šel si potom možná, že třeba víc, ale já jsem jako ze svou kariérou absolutně spokojený. Jasný. Jenom mě napadá vlastně jako jediná záležitost, že třeba věřím, že je trošku nešťastný, že se váš ten přínos třeba neukázal v reprezentaci tolik, kolik by si zasloužil. Vy jste tu svoji reprezentační kariéru před baráží ukončil. Já se jenom zeptám, jestli je to úplně jako definitivní, nebo si dokážete představit, že třeba někdy v budoucnu by přišel ať už jiný trenér, nebo viděl by pro vás roli, která by vám vyhovovala a vám by třeba stabilně sloužilo zdraví. Pro mě už je to definitivní, já už jsem to vlastně říkal, pro mě už to je teďka vlastně uzavřený, ta reprezentační kapitola. Ať už samozřejmě mě to nějakým způsobem jakoby mrzí, nestandardní ve 30 letech de facto, takže je to samozřejmě jako citlivý téma pro mě, ale pro mě už je to nějakým způsobem definitivní, jako definitivní rozhodnutí a já jsem tu reprezentační kariéru si užil, já jsem tam s každý sraz, ať už jsem hrál, nehrál, jezdil vždycky jako za radostí za těma klukama, za mě tam vždycky byla parádní parta, bylo to prostě skvělý a vzpomínám to, samozřejmě, ať už jsme, bohužel jsme neudělali žádný úspěch, i když za mě čtvrtfinále mistrovství Evropy, samozřejmě už za úspěch braný určitě být může, tak samozřejmě po té osobní stránce si myslím, že jsem tam odvedl kus práce. A hlavně za trenéra Vrby samozřejmě si myslím, že jsem byl s jedním jakoby platných a rozhodujících členů toho kádru tehda, takže já jsem za reprezentační kariéru spokojený. Jasný. Nedá se mi to jako nezeptat, jenom i vzhledem k tomu, že před baráží se samozřejmě řešilo i to obsazení vaší pozice. Říkal jste si třeba potom zpětně,
reaguju i třeba na nějakou tu kritickou stránku nebo kritický hlasy, které zazněly, jestli jako třeba se nedalo skončit až po té baráži, nebo jestli jste to vyhodnocoval i tak, že vlastně když jste tam nebyl na ten podzim, tak by vám to bylo blbý. Jak jste to vlastně potom i vnímal, jak se to potom odehrálo celý tady tohleto? Jako samozřejmě jsem si to vyhodnocoval, jestli to je jakoby šťastný jakoby bod nebo šťastný jako načasování toho. A samozřejmě do médií nebo ven to šlo, myslím si, že to musím si říct, o dost později, než to rozhodnutí jako padlo. Trenér to rozhodnutí nějakým způsobem věděl, už díly, připravoval jsem ho na tom, takže to nebylo tak, že v pondělí byla nominace a já jsem mu to v pátek řekl. Jasně. Takže takhle to určitě nebylo a samozřejmě jakoby mohl jsem jakoby počkat, ale já už to měl nějakým způsobem tak nastavený. Já jsem říkal, tam se nastřádalo takový střípky, se tam jakoby nastřádali. Všechno samozřejmě začínalo po zdravotní stránce, pak se tam nabalovalo to euro, který nebylo úplně po osobní stránce úspěšný a všechno se to nabalovalo, vynechaný vlastně podzim a všechny ty střípky mi dali dohromady to načasování, že prostě před tou baráží. Už jsem si nevěřil na to v tu chvíli, že bych tomu týmu nějakým způsobem měl natolik pomoc, když jsem tam vlastně nějaký způsobem rok de facto už nebyl. Takže jsem se rozhodl, že pro mě to bylo načasování nejideálnější před tou baráží. Dobrá, tak díky moc, Pavle, že jste si udělal čas na mundial. Strašně moc děkuju za váš vhled do Bundesligy, na uvažování Juliana Nagelsmanna, do vaší osobní situace samozřejmě taky, ať už klubový nebo reprezentační. No a přejeme vám všechno nejlepší do dalších let a ať se vám daří. Já vám moc děkuji za pozvání do tohle pořadu a budu se těšit příště někdy na viděnou. Tak jo. A to byl Pavel Kadeřábek a tím pádem končí i náš dnešní díl Mundialu. Vy jste, že všechny najdete na esport.cz/podcasty. Můžete si je poslechnout, podívat se na ně, přečíst si i rozhovor, jakákoliv forma vám vyhovuje. No a příští týden se tady uvidíme zas a probereme si, jakým způsobem dopadla semifinále Ligy mistrů.